Takže jdeme na ilustrační foto, kreslí Libor a Tereza musí uhodnout zprávu, my si odkryjeme, o kterou zprávu jde. Takže chápu správně, že se jedná o autoportrét. Jak to dělal? Já ti na to odpovím, já jsem nad tím přemýšlel dlouho, aby to Tereza neviděla. A nespálíš u toho, když jsi... To je vedlejší v tu chvíli. Ono to bylo celý vyfocený v té reportáži vlastně. Nicméně, Terezu, můžeš se dívat. Což se k té zprávě hodí vlastně. Že se může dívat. Běhl si brněnským náměstí na hej, jako je to o tom ta zpráva. Můžu ti slíbit, že to bude genderově vyvážené. Okay. Takže máte minutu, spouštím odpočet. Zem, domeček, vězeň, domeček. To se uklidním. Čurák. Zatím to vypadá jako reportáž CNN Prima News. Jo, pytlík. Kouřící pytlík. Hoří koudel u prdele někomu. Cože? Chcát a kouřit, zároveň je lahoda, říká muž z Brna. Pojďme všichni do Betlému toho pít kafíčko a držet si čuráky. Kafíčko, cigárko a péro v ruce. Je. Příjemně strávený úterý. Jo, za mě jo, ale... v podstatě jsi skoro tam. Ještě kde se to odehrávalo, no? V Brně. Tady je střecha, ne. Jo. Libore, promiň, jo. My jsme vždycky o tobě říkali, že vypadáš jako člověk teďka JPEG. A tohle to je prostě... Kde jako... se nachází ta osoba? Na rovině, tak já nevím, je to na ulici. Takže kafíčko, cigárko, péro v ruce, na ulicích. No ale péro v ruce, to může znamenat spoustu věcí. Nebo spoustu. A honit. Pár. Nebo držet. Jako muž z Brna chtěl kouřit cigárko, pít kafičko a honit na ulici. Ne, není z Brna, ale ano. Vypadá, že od té doby, co jsi se nedíval na ulici, tak ta show je mnohem lepší. On ten svůj sen proměnil v realitu, očividně. Tyvo. Ne, to super. Jo, ale že to... hodinu? No, hodinu byl na bezpečnostních kamerách a policie ho nemůže najít. Jdeme na druhý tým, kreslí Honza, Tomáš hádá zprávu, a to sice následující. Já jsem moc rád, že to vyšlo na tebe, tato. Jo, já taky, no. Tak, můžeš se dívat, Tomáš. Pokud nevíte, jaký já mám vztah k tomuhle tématu, tak žijete v lepším světě než zbytek osazenstva. Tak, máte minutu? Je to Klaus Jünger? Co? Klaus Jünger. Ne, to já jenom špatně kreslím. Sovák. Opravdu ne. Neplejt váš časem. Točí znova kalusky. Je to zase ten chlap, co honil v tom Brně? Kresli. Má tři ruce.
A velmi dlouhou kravatu. V ní si schoval salám. A promlátil s nima lidi na ulici, aby následně nastoupil do parníku a vrazil do ledovce. A potopil se. No. No. Jenom posledních pár čar. A teď už jaksi je to ve tvých rukách, protože já víc udělat nemůžu, Tomáši. Já myslím, že to nemůže být jasnější. A záhada smradlavého muže s dlouhou kravatou z Titaniku je konečně vyřešena. No a kdo má z lidí, které známe, ne nutně osobně, i když já nevím, s kým se stýkáš v poslední době, takhle dlouhou kravatu. Jako dlouhou kravatu. Tomáši, dlouhé kravaty. Já se probírám svoji kartotékou lidí s extrémně dlouhou kravatou. Vždyť je to třeba 80. nejtypičtější poznávací znak toho člověka. A ty vlasy docela vyští. A vadí mu, že mu... Oh, to je Trump. Byly to svítící vlasy, že jo? Tím jsi to poznal. Já myslím, že smrdí prostě, že jsou to taková... Je tohle, ne, jsou to... A mě teda matou, že mu hoří ramena. A... Tomu nehoří, to akorát to naznačuje jaksi pohyb, jo? Že největší loď vrazí do... Ježíš, já vím. Ty jsi to děláš hodně freestyle, ty vole. Že zvláštní, kdyby to neuhádl, protože on byl mnohokrát u toho. Je to něco jako, že na jeho meetingu hrálo My Heart Will Go On a Celine Dion se to nelíbilo.